obě straně malo vybývají na špičce a tam špička má zvysoko, to je to máš nejvíc. Mám přes 100 stupňů ta voda. Mám, už vaří. Thank you.
těžký se. Hi from Iceland.
Ty, jak je to plomení, jo? Celkově tady tam se tady. Thank you.
same road we're walking down, same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow, but when it melts the other ways will show. We're